Pardubicích se po více než dvou letech otevřela opravená Machoňova pasáž. Architektonická památka byla v havarijním stavu. Stavbaři se při její rekonstrukci potýkali s mnoha nečekanými problémy. Nyní začíná opět sloužit jako oblíbená zkratka pro pěší i místo nákupů. Především je tu ale znovu zpět významný doklad architektury 20. let minulého století. Dílu Ladislava Machoně ve stylu Art Deco se opravami vrátila původní noblesa, barevnost i detaily mobiliáře. Mnoho prvků vzniklo jako repliky ztracených originálů. Podle znalců si dílo důkladnou rekonstrukci pro svou mimořádnost zasloužilo. Je mimořádně výjimečné. Já si myslím, že Machoň je neprávem opomíjený architekt, ale stejně významný jako byl Gočár nebo Kozák nebo Janák. Rekonstrukci považuji za zdařilou, nicméně myslím si, že bychom měli v rozpočtu najít finanční prostředky na to, abychom dokázali zrestaurovat lunety, které tady chybí. Pasáž byla pro veřejnost uzavřena v lednu 2011. Stavbaři nejen opravovali původní objekt, ale přistavovali i nový. Dnešní budova má několik nadzemních podlaží. Největší potíže ale čekaly v suterénu, kde se naplno projevilo letité zanedbání památky. Tam byly nejtěžší teda věci se zakládáním toho objektu, že ten objekt se musel celý kompletně staticky zajistit. Machoňova pasáž dnes kromě průchodu obsahuje obchody, kanceláře, zázemí pro restauraci a 30 moderních bytů. Bezbariérová stavba zatím není kvůli námitkám jednoho z účastníků stavebního řízení zkolaudována od druhého podlaží výš. Běžnému provozu pro veřejnost ale už nic nebránilo. To je znovu otevřená. Celý objekt bude hlídán jednak kamerovým systémem, večer bude pasáž od půlnoci do rána do 5 hodin bude uzamykána, uzavřená a bude tady působit hlídací agentura. Myslím si, že to dali dokupy do té historické patiny, by se dalo říct, a to se mi líbí, jako musím říct, že se mi to líbí. Proti tomu, co tady bylo, takže úplně nádhera. My jsme z toho nadšení a pevně doufáme, že to fungovat bude. Všiml jsem si třeba nouzového osvětlení, který je tady krásně zakomponovaný, že to neruší prostě ten historický nádech, ty stavby, hezký, líbí se mi to. Pasáž vypadá dobře zevnitř i zvenku. Zatímco u východu směrem na Karlovinu přibylo ve dvou podlažích na 70 parkovacích míst, svou výstavní tvář památka znovu odhalila na notně omšelou třídu míru. Pokud se nám povede zrekonstruovat třídu míru, a já doufám, že povede, tak třída míru ve spojení s Machoňovou pasáží se zcela jistě stane opět tím krásným centrem Pardubic. Machoňovou pasáž spravuje městská organizace, Rozvojový fond Pardubice. Na rekonstrukci památky si vzal úvěr. Za celou opravu zaplatil 180 milionů korun.